Dominik a já jsme vlezli pod křídlo této pískovny. Takže se tady můžete podívat na tyto nádherné valy. Vypadá to tu strašně, opravdu ale úplně vaksinálně, úplně jinak, než to tady vypadalo v roce 2012. Strašně se to tady změnilo, strašně. A teď jdeme... Tady vidíme usazeniny. Pardon. Teď se málem flusnul na Dominika. Proto se Dominikovi omlouvám, doufám, že mi odpustí. Odpouští mi Dominik? Jo. Děkuji. Tak komentuj. Právě se blížíme k louži, která zde nastala po vypuknutí deště. To bylo nějak 2014. To bylo nějak 2014, nebo možná ještě dříve. A teď míříme tamhle k této cestě, která už tady byla hodně dlouho. Tady po této cestě jsme se stoupili s Dominikem před 2 lety, aby jsme tu svažili svá těla a já mezi tím stát. A já mezi tím... Jako tady to dřív bylo kdysi dávno jiný. Úplně jinak to tady vypadalo. Nebo tamhle ta louka, tamhle to byla dřív louka, jak tam teďka stoupáme. Pojď. Tam je ta louže. Tamhle je ta louže. Za velkou louží. Hej, uděláme vylodění za velkou louží. Ano, jak chceš ty. Ne. Dominiku, vyprojdováš si kartu. Takže. Jeden z nás tam pojede, vole. Tak si tam jet na kole. Máš kolo, takže můžeš. Já mám kolo, ale... Počkej, natoč. Točíš? Jo. Tak jo, jasně na to. Jasně se projmet. Tak jeden. Tak jeď na kole. Jeď tam. Jo. Pojeď. Ale víc do hloubky. No, jedem dáme k tomu. Vy si říkáte, že jsem sra, ale já tam nechci tomu, že se to tady zabožuje a já mám zrovna na sobě čistý hadry. Takže ucházím. A jdeme teď tam. Jdeme teď tam. Dominiku, to je slušně prožraná ta vína. Ještě, že jsem tady nejel. No. Ty vás tady pamatuj, jak to tady bylo kdysi dávno jiný. Dominiku, pak se oficiálně rozloučíme s fanoušky. Jo. No, takže se to tady docela změnilo. To už říkáme asi po 150. ale no dobře. No, to nevadí. Tam ještě bylo kdysi ta hora s pískem jemným. Hora. Někdo jí sežral, no nicméně. To jsi byl ty, Vojto, viď? Já to jsem byl, já. No a teď jdeme tam k tomu, k té cestě. K té cestě, tamhle sednul šmelák, ne? Sednul tam šmelák. Doufám, zdravím všechny fanoušky. Derflingera. Ne, Derflingera ne už. Jak to? Ne, nejsem takhle už. Už jsi zase synky. A nikdy jsem se takhle nemenoval. Teď je to jiný. Teď jsi zase sinking, jo? No, asi tak. Tady Dominik furt mění samý přezdívky. Nech toho. Je mrňavý. No, takže už opouštíme pískovny. Založíme kapelu, takže nás uvidíte ve světě úplně, vydáme alba, úplně všechno. Já jsem zpěvák, ten za mnou je taky zpěvák, ten co to natáčí. A je to taky náš basák. Je to prsty, které drží tento mobil, které tvoří teďka tento obrázek, budou hrát na basové struny a budou dělat líbivé zvuky, které budou líbezně znít ve vašich uších. Tak, na nás. Tak asi... Tak se loučíme. Počkej, tak ještě na mě. Metal dětem. Čau. Tak, to jsou pískovny, které jsme právě teď prošli. Znám to tady už docela dlouho. 4 roky minimálně. Stále se to zvětšuje ta díra, je to takový divný, hele. Tak jo. Naschledanou.